Američtí prezidenti, část 14. V minulé části jsem se podrobněji zabýval 34. prezidentem Spojených států Dwightem Davidem Eisenhowerem, známým však pod přezdívkou Ike. Nebyl to prezident, který by se významnou měrou zasloužil o změnu jak ve Spojených státech, tak i ve světě, jak tomu bylo u jeho předchůdce Trumena, ale také nebyl prezidentem, který by situaci nějak významně zhoršil. Opět, na rozdíl od jeho předchůdce. Jako národní váleční hrdina, vždyť byl vrchním velitelem západních spojenických sil ve druhé světové válce v Evropě, byl zpočátku velmi uznávaným. A to i přes známou skutečnost, že se fakticky zblízka na nějakou válku a o to víc bitvu ani nepodíval. Ve druhém volebním období mu americká veřejnost vyčítala, že poměrně málo prosazoval ono známé a dlouho propagované heslo America First, což by se dalo volně přeložit jako Amerika v první řadě. V období tzv. Suezké krize se postavil a s ním jeho celá administrativa proti této válce, proti Egyptu a především naftoví magnáti mu nemohli zapomenout, že se nepostavil tvrdě proti egyptskému prezidentovi Násirovi, který znárodnil nejen suezký průplav, ale i ropná naleziště a vrty. A tak se od druhé poloviny druhého volebního období ve Spojených státech doufalo, že příští prezident opět pozvedne světovou hegemon hegemonii USA. A mně nyní nezbývá nic jiného, než se podívat na závěr působení Eisenhowera v Bílém domě, i na jeho další osu. Dwight Ike Eisenhower byl zastáncem stále modernějšího pojetí lidských práv. Proto například ještě za druhé světové války nesouhlasil s postupy významného válečníka generála Petna, který se ke svým vojákům choval dost neurvale a na čas jej dokonce zbavil velení. Eisenhower svým výnosem podpořil americký nejvyšší soud v rozhodnutí o segregaci amerických škol. Tento jeho zákon byl nakonec přijat jako dodatek ústavy Spojených států, a to i přes připomínky především pedagogické veřejnosti, že to bude mít za následek snížený kvality a úrovně amerického školství, neboť rasově smíšené školní třídy se budou muset pod vedením učitelů přizpůsobovat pomalejším černým žákům nebo žákům, kteří se vzdělávat vlastně ani nechtějí a mají velké problémy s kázní. Nicméně dodatek ústavy byl potvrzen oběma komorami amerického parlamentu a výsledky vidíme v americkém školství i dnes. Eisenhower, snad aby si vylepšil nerychotivé přízvisko jako prezident, který nic nedělá, se pouhý den po vynesení rozsudku Nejvyššího soudu zasadil, a to ještě před ustanovením tohoto rozsudku jako dodatku ústavy, aby se ve Washingtonu přestaly existovat rasově segregované školy a byla administrativně převedena celá řada černých studentů do předtím pouze bílých škol a naopak. Lidé z administrativy USA, kteří byli blízcí prezidentovi, tvrdili, že nikdy nebyl v tomto ohledu nijak zapálený a že jeho výnosy a postoje byly pouze poplatné všeobecné veřejné zakázce. Nicméně zůstává platným fakt, že svými výnosy přispěl Eisenhower k desegregaci americké společnosti. Posledním státnickým činem tohoto prezidenta byl program People to People, tedy Lidé lidem, který zajišťoval stipendia ve školách různého typu a úrovně. Také se během jeho působení rozšířila Americká federace na současných 50 států. Bylo to tím, že 3. ledna roku 1959 byla připojena k federaci Aljaška. To byl 49. stát a 21. srpna 1959 i souostroví Havaj a ta se stala právě o ním 50. státem spojených států. I Eisenhower se snažil, stejně jako jeho předchůdce, snížit dluh USA vzniklý za druhé světové války. Jeho poslední projev z oválné pracovny zazněl 17. ledna 1961. Varoval v něm před nebezpečím studené války, ale na druhé straně zdůraznil velkou roli americké armády Působící v celém světě. Což na druhou stranu bylo faktické podpoření americké hegemonie a studené války. V tomto projevu z jeho úst zazněl vůbec poprvé pojem vojensko-průmyslový komplex. Před jehož rozmachem varoval též, jak dnes vidíme, varoval marně. Tento komplex dnes plně ovládá směřování americké politiky. Vedoucí ke stále větší výrobě a distribuci zbraní všech druhů. Po jeho odchodu z Bílého domu jeho popularita okamžitě výrazně klesla. Za prvé, lidé věděli, že nic moc pro státy neudělal, a za druhé, v té době již velmi výrazně a delší dobu pracoval John Fitzgerald Kennedy. Jehož politická hvězda letěla strmině vzhůru. Na druhé straně mu bylo politologii dáváno za jeho velkou zásluhu, že prakticky ukončil šílenství mekkartismu, i když lidé už na to dávno zapomněli. On to udělal administrativně. V dnešní době je Eisenhower mnohými historiky a politologi řazen mezi deset nejlepších prezidentů USA. Je to však subjektivní názor, domnívám se, protože mezi o něch deset nejlepších prezidentů Spojených států není vůbec zařazen Andrew Jackson, kterého já osobně a soukromně považuji za vůbec nejlepšího prezidenta, kterého USA kdy měli. Jak říkám, všechna tato hodnocení jsou brána většinou optikou a myšlením současnosti. Aik Eisenhower pak trávil se svou ženou důchod v poklidu na své farmě v Gettysburgu v Pensylvánii, což bylo velmi příznačné pro nejvyššího pětihvězdičkového generála, kterého USA kdy měli. Pro znalce americké historie není název tohoto města ničím novým, však také znamená nejvýznamnější bitvu americké občanské války, tedy bitva u Gettysburgu, a jednoznačný obrat v ní ve prospěch Severní unie. A právě zde távil tento generál svůj důchod. Od politiky se ale nedistancoval úplně, jen od té v těch nejvyšších patrech. Pomáhal při kampaních svých stanických kandidátů v Gettysburgu. A ještě musím říct jednu perličku. Jako každý prezident USA musel Dwight Ike Eisenhower rezignovat na hodnost General of the Army, tedy vůbec nejvyšší hodnost, kterou pak již nikdy nikdo nezískal. A zároveň, aby mohl Pracovat ve funkci prezidenta musel rezignovat na všechny své vojenské funkce. Eisenhower pak zemřel 28. března 1969 v 12 hodin 25 minut v nemocnici ve Washingtonu na srdeční selhání. Bylo mu 78 let. A já se nyní dostávám k 35. prezidentu USA. Který je snad ze všech prezidentů Spojených států ve světě nejznámější? Jistě to víte. Jmenoval se John Fitzgerald Kennedy. A já se u něj, zmi, u něj zůstanu opravdu déle. Byl v historii USA vůbec prvním prezidentem, který se hlásil k římskokatolické církvi a ne k převazující protestantské církvi, jak v USA je platné. Zároveň byl. A dosud, dosud také je i druhým nejmladším prezidentem v historii. Tím úplně nejmladším byl kdysi Theodore Roosevelt, který nastoupil z pozice viceprezidenta po atentátu na svého předchůdce ve věku 42 let. GFK, jak se tak asi nejčastěji nažívá, byl také čtvrtým a zatím posledním prezidentem Spojených států, který byl zavražděn po atentátu. Jak je všeobecně známo, byl zavražděn v Dallasu, kde chtěl zahájit kampaň za své znovuzvolení, a pachatelem byl označen Lee Harvey Oswald, který ale po mnohém nezávislém šetření s největší pravděpodobností vrahem nebyl, ale k tomu se ještě dostanu později. Lidé na světě jej považují za jednoho z největších prezidentů USA, ale historikové jsou poněkud střízlivější a považují JFK, JFK za mírně, jenom mírně nadprůměrného. A opět se neubráním osobnímu přesvědčení. Nepovažují Johna Fitzgeralda Kennedyho ani za nadprůměrného, natož pak za největšího. Považují jej za prezidenta, který málem přivedl svět na pokraj jaderné katastrofy. Jdou za ním činy, se kterými nelze souhlasit, ale také dlouhá a krvavá větnamská válka, u jejichž počátků také byl. Ale k tomu všemu se dostanu podrobněji později. Kennedy byl ve funkci od 20. ledna 1961 do 22. listopadu 1963, kdy po atentátu zemřel. Narodil se 29. května 1917 ve městě Brooklyn ve státě Massachusetts do katolické rodiny s irskými kořeny. Měl sedm mladších a jednoho staršího sourozence. Otec byl velmi bohatý podnikatel, investor, ale také politik, který mezi lety 1938 až 1940 působil jako americký velvyslanec ve Velké Británii. GFK byl předurčen k tomu, aby dosáhl nejvyšších míst v politice. Ostatně byl k tomu veden od mládí a podporován celým velkým klanem Kennedyů. Měl podporu i Deep State, který v podstatě dosazoval do funkce prezidenta své proškolené lidi od počátku první světové války. Je to v podstatě velice jednoduchá záležitost, jak o tom, když si hovořil jeden z kladů Rockefellerů. Vybere se ze spolupracující rodiny či klanu, jak chcete, ten nejlepší. Poskytne se mu vzdělání od mláda. Umete cestička a nakonec se mu zaplatí kampaň, ale i voliči. A takto se to provede v obou dominantních amerických stranách. Tedy jak u demokratů, tak i u republikánů. Takže je v podstatě naprosto lhostejné, který z kandidátů zvítězí ve volbách. Oba jsou nám zavázáni, říká si Deep State. A tak to chodí stále. Tak toto kdysi prohlásil David Rockefeller těsně před smrtí. Ale zpátky k mládí GFK. Na zobrazení toho, o jakou rodinu, či spíše klan se jednalo, uvedu, uvedu jen jeden příklad. Bodyguardem jeho otce, Joa, byl po určitou dobu jakýsi Frederik Jobert. Frederik Jobert Digusný. Byl to původně bůrský jihoafrický důstojník, ale také později lovec a hlavně špion, kterého nenávist k Anglii donutila stát se německým špionem před a během první světové války. Po ní se věnoval různým aktivitám. Přemístil se do Spojených států, ale stále zůstával spícím německým špionem, kterého Němci probudili až po nástupu Hitlera k moci. A tento německý špion pak dlel mnoho času s otcem JFK i v jeho funkci velvyslance v Anglii a poté u něho zůstal i během války. Komu asi podával informace, je zřejmě asi každému. Otec Kennedy vychovával své děti spolu s matkou, která byla až bigotní katolička, pedantsky a bez projevu lásky. Podle oficiálních životopisů rodiny Kennedyů v Bosnu se sice lidé v rodině k sobě chovali slušně, ale naprosto bez jakékoliv vzájemné lásky. Prostě vedle sebe existovali. Žili spolu, ale vlastně byl v životě této rodiny každý sám. A v této rovině vychovávali i své děti, které se vzájemně nemilovali. Někdy se spíše i nenáviděli, ale hlavně od časného mládí mezi sebou urputně soutěžili o rodičů. Nádherný příklad výchovy povahy na funkci pozdějšího prezidenta, že? Po absolvování střední školy ve Valigdorfu nastoupil JFK stejně jako jeho starší bratr Joe, Joe starší, protože i otec byl Joem, tak Joe mladší na Harvard. A v roce 1940 GFK absolvoval vyznamenání. Potom koncem roku 30, 1939 cestoval po Evropě a navštívil tehdy i okupovanou Prahu. To bylo už po, po protektorátu. Ve své diplomové práci s názvem Mnichovský impeachment Obhajoval mnichovskou dohodu a vysvětloval, že právě tato dohoda, teda mnichovská dohoda, v níž bylo obětováno malé a nevýznamné Československo, poskytla část Británii a Francii na nutné válečné přípravy. Později tuto práci stáhl a na zásah otce napsal novou diplomku s názvem Proč Anglie spala? A ta měla již naprosto opačný náboj, nežli ta práce jeho předešla. Byl na ní zřetelně vidět zásah jeho otce politika. Tato práce se pak stala bestsellerem, ale pro nás je důležitější, že tato práce nevyjadřovala jeho původní pocity, ty přesvědčení a myšlenky, ale byla napsána již s opačným směřováním. I z těchto dvou naprosto rozdílných prací je vidět. Jak GFK snadno podléhal emocím a síle jiné osobnosti. Od mládí měl GFK chatrné zdraví. Přesto nastoupil v roce 1941 do armády v hodnosti podporučíka. V roce 1943, jako velitel torpédového člunu, byl v noci z 1. na 2. srpna jeho člun taranován tedy do něj úmyslně vrazilo větší nepřátelské plavidlo. Konkrétně to byl japonský torpédoborec Amagiri a člun se potopil. GFK přitom utrpěl již další vážné zranění zad. To první totiž utrpěl při americkém fotbalu na univerzitě. Následně přežíval několik dní na pustém ostrůvku se členy, kteří tam přežili a spíše jen náhodou byl i s ostatními zachráněn. Za to obdržel purpurové srdce, což bylo válečné vyznamenání. Po válce pracoval jako novinář a byl přítomen při jednáních postupymi, stejně jako na zakládající schůzi OSN San Francisco. JFK prodělal v dětství snad všechny dětské nemoci, co existují, a měl od raného věku velké zdravotní potíže. Později lékaři zjistili, že trpí takzvanou Edisonovou med nemocí, která mu pomalu likvidovala nadledviny a imunitní systém, což jej nutilo brát pravidelně injekce a od mládí být neustále pod lékařskou kontrolou. V rodině Kennedyů vždy přebíral politickou budoucnost nejstarší syn. Proto byl na politickou dráhu určen starší bratr Joe Kennedy. Jenomže ten dne 12. srpna 1944, tedy za války, tragicky zahynul. Joe Kennedy pilotoval celou válku bombardér PB-4Y1 Liberator, který byl přestavěný na létající pumu. Joe měl splněno povinných 25 ostrých akcí, takže směl odcestovat domů do USA. Přesto se na poslední let v operaci Afrodita přihlásil jako dobrovolník. Liberator, naložený výbušněnami, Celkem jich tam bylo 10 tun, které potom na určitém místě najednou svrhly, proto ta letadlo Puma. A měl být naveden na, rozestavěný, na rozestavěný, rozestavěné postavení velkého německého děla ve Francii. Jenomže ještě nad Anglií liberátor z neznámých důvodů explodoval a celá posádky, z posádka samozřejmě zahynula. A John tak po Joeovi převzal roli nejstaršího – tedy směřujícího do politiky, jak určil jejich otec. A protože Kan Kennedy byl bohatý, silný a velice vlivný, bylo samozřejmé, že se JFK hned v roce 1947 stal kongresmenem a v roce 1953 senátorem za stát Massachusetts a o rok později byl opět zvolen, když vyhrál o 70 tisíc hlasů nad republikánským senátorem Lodgem. A jen pro zajímavost. V roce 1960 byl právě Lodge nominován republikány jako kandidát na viceprezidenta a opět proti GFK prohrál. A další zajímavost. GFK proti svému dlouholetému soupeři Lodži nic neměl. A také v roce 1963 jmenoval velvyslancem v Jižním Větnamu, ale to bylo až později. V roce 1953 se JFK pustil do budování svého vlivu, popularity a zájmu amerického národa, protože už tehdy se chtěl stát prezidentem, jak mu to předurčil klan Kennedyů. Jeho úsilí ho notně podporovala celá jeho rozvětvená bohatá rodina, a to včetně jeho ženy Jackie, která jinak měla k politice silný odpor a navíc prodělala dvě riziková těhotenství. To první neustála a potratila. Při druhém se jí 27. listopadu 1957 narodila dcera Caroline. Ono v tomto období procházelo manželství Jackie a JFK ohromnou krizí a vypadalo to skoro na rozvod pro nesčetné zálety Johna Kennedyho nedošlo k němu opět zásluhou nesmírně vlivného rodu, rodinného klanu, o němž Jackie věděla, že by ji dokázal zcela zničit, kdyby se rozvedla. A tak zatěla zuby a v manželství vydržela. Tak ona, Jacqueline, měla vůbec nepříliš šťastný život. Provdala se do bohaté a vlivné rodiny, která patřila a stále patří do společnosti, kterou dnes známe pod pojmem Deep State. Jinak též New World Order. A tam se muselo poslouchat. Například dcery se nikdy nesměly provdat mimo této, tuto komunitu. A to platilo i pro vdovu po GFK, které bylo nařízeno se provdat za dalšího velmi vlivného člena New World Order, řeckého miliardáře a rejdaře Onasise, i když ho nikdy nemilovala a byla mu také velmi často nevěrná. Ale dekorum bylo zachováno a zálety utajeny i za cenu úmrtí několika paparaciů a novinářů, kteří chtěli zálety Jacky zveřejnit. Ale zpět k prezidentovi JFK. Bylo pro něho štěstí, že nezískal v roce 1956 nominaci za demokratickou stranu na viceprezidenta, o kterou velmi usiloval. Tím by zřejmě získal nálepku toho, kdo prohrál s Eisenhowerem. Za to v roce 1960 získal nominaci na prezidenta v Demokratické straně. V listopadu pak získal velmi těsnou nadpoloviční většinu hlasů volitelů a stal se tak 35. prezidentem Spojených států. Dne 20. ledna 1961 pak byl slavnostně inaugurován. Tehdy, jen velmi těsně v těchto volbách porazil republikána Richarda Nixona, což napovídalo, že jeho prezidentování bude nesmírně těžké. A také bylo. JFK se ani stoprocentně nemohl spolehnout na sněmovnu reprezentantů a senát, protože i když i tam měli demokraté většinu, mnoho z nich však pocházelo z jihu a měli konzervativní názory podobné republikánům a často s nimi také tak hlasovali první velkou bitvu musel podstoupit, když chtěl prosadit svého bratra Roberta, protože nikdo v USA mu neřekl jinak než Liboby, do funkce ministra spravedlnosti. Nakonec se mu to podařilo, dalo mu to velkou práci a velkou diplomatickou opravdu dřinu a jeho bratr se ale potom vždycky postavil na jeho stranu a to při jakékoliv krizové situaci. JFK měl po celou dobu své vlády poměrně vysokou a stabilní podporu v oblasti zahraniční politiky, za to důvěra v domácí politiku měla velmi výrazné výkyvy a tak nebyla velká. Projevilo se to, když se chtěl vypořádat s velmi vysokou nezaměstnaností a oživení klesající ekonomiky. A udělal to, co každý prezident nebo premiér v jakékoliv zemi provedl daňovou reformu a daně se pro lidi opět zvýšily. Problémy měl snad ve všech oblastech státních zájmů. Ale snad největší nastal v oblasti segregace černoských obyvatel. To protože v květnu 1960 vypukly rasové nepokoje v Alabamě, v září 1962 v Mississippi a v květnu 1963 opět v Alabamě. Několikrát musela zasahovat Národní garda, a nepokojům zabraňoval razantními kroky minister spravedlnosti Bobby Kennedy. A GFK sice potvoroval myšlenku rovnosti raz, ale jen málo kdy se mu podařilo prosadit zákony kvůli jeho slabé pozici v rámci rozložených politických sil, a to přesto, že se velmi snažil. Například 28. srpna 1963 byl na demonstraci za lidská práva Čerchu u Lincolnova památníku, kde se asi nejznámější černovský aktivista Martin Luther King pronesl svůj nejslavnější projev I have a dream. Později byl zastřelen. JFK po celou svou politickou kariéru, teda byl zastřelen Martin Luther King samozřejmě, po celou svou politickou kariéru se snažil maximálně skrývat nejen své zdravotní, ale i milostné aféry. Čemuž vůbec neváhal využít svého vlivu na FBI pod vedením Johna Edgara Hoovera, který byl prvním a zároveň nejdéle sloužící, sloužícím ředitelem FBI a byl zcela pod vlivem tehdejšího Deep State. I přesto, že se provalili všelijaké milostné aféry, zejména s dodnes uznávanou filmovou a sexuální ikonou Marilyn Monroe, která měla ale současně milostný poměr nejen s Johnem, ale i s Bobem Kennedym, a proslíchal se, že i s mnoha dalšími vlivnými osobnosti, byl stále John Fitzgerald Kennedy u lidí velice oblíben. Ale ještě více jeho krásná, milá a velmi kultivovaná manželka Jackie. Ta, byť věděla o svých špehů, o všech manželových nevěrách, hrála pečlivou a chápavou první dámku, dámu Ameriky s takovou noblesou, že v popularitě zastínila nejen manžela, ale i slavnou Marilyn. Kennedy si získával oblibu i zcela nepolitickými komentáři a na dotěrné otázky novinářů odpovídal jako úplně obyčejný člověk byl prvním americkým prezidentem, který začal pořádat televizní tiskové konference v přímém přenosu, takže celý národ viděl a slyšel bezprostřední odpovědi prezidenta. Například, počátkem roku 1963 se ho právě v takovém přímém přenosu zeptali jeden z novinářů, jaké má pocity z prezidentování. A Kennedy na místo velkých a vznoslých slov a věd odpověděl. Inu, jaké bych asi měl mít pocity? Mám k dispozici krásný dům, do kanceláře to není daleko a plat je taky dobrý. A po těchto slovech ho národ začal přímo milovat. On to věděl a taky toho využíval. Zatímco kvůli vnitřní politice čelil často kritice, Zahraniční politiku dělal v naprosté schodě s většinou politiků i veřejnost. A i on sám se na tomto poli cítil mnohem silnější. V té době na plné pecky probíhala studená válka se sovětským svazem a USA s ním snad ve všech parametrech nelítostně soupeřili. Tato válka studená válka měla samozřejmě vliv i na řešení dalších problémů. Všechno se prověřovalo, proměřovalo právě s postojem Sovětského svazu. A tak se JFK dostával do střetu při řešení politické situace v Latinské Americe, na Kubě nebo v Berlíně. na do střetu se Sovětským svazem. Mnohdy to vypadalo, že již, již musí mezi těmito velmocemi vypuknout válka. Ale vždycky se to nějak vyřešilo. Jak problém s Kubou, tam to bylo dvakrát, tak s Berlínem, kde vyplul problém v roce 1961. No a tak se na tyto problémy podíváme o něco podrobněji. Samozřejmě ve zkratce. Možná se již nepamatujete, ale 23. května 1949 byla na území západních okupačních zón založena Spolková republika Německo. A hned na to 7. října téhož roku jako reakce na vyhlášení SRN byla založena Německá demokratická republika, nám známá DDR. V Berlíně se obě republiky jakoby střetávaly. A jelikož byla, a to jsem mi říkal, západní německá marka silně dotovaná zpočátku americkým dolarem, což se markantně projevilo právě v Berlíně, kde v jeho západní části byla životní úroveň úmyslně a neúměrně mnohokrát navýšena oproti ostatním spolkovým zemím Německa, kde v podstatě vládl hlad pro obyvatele východní zóny, ale i pro ostatní východní Němce, byl západ přímo pohádkovým rájem. A kde kdo se tam chtěl dostat? A kde to bylo nejsnažší? No právě Berlíně. I když byla hranice mezi východním a západním Berlínem samozřejmě střežena oběma stranami, lidé z východu si přece jen občas našli cestičku, jak tudy utéci na západ. A to se státním a stranickým orgánům NDR samozřejmě nelíbilo v čele s Walterem Ulbrichtem. Ten původně chtěl na aby celý západní Berlín obsadil vojenskou silou a přičlenil jej k NDR, kam i územně nakonec patřil. Chruščov to odmítl. I když byl, a to dnes již víme, spíše pologramotný a byl loupý, přece jen nebyl idiotem. A tak věděl spíše ho poradci, že v jakékoliv obsazení západního Berlína by zákonitě vedlo k rozpoutání sovětsko-americké války a to si Hrušov nelajsknul. O úmyslu oddělit východní a západní sektor samozřejmě věděli všechny zpravodajské služby. Ale to nebránilo Ulbrichtovi, aby ještě 15. července 1961 nedementoval zprávy o úmyslu naprostého oddělení obou částí města. 15. července řekl, že se nebude oddělovat to město, to znamená, že nebude žádná ze. A pak bylo to v noci z 12. na 13. srpna 1961. Obsadili ozbrojené síly NDR hranice k západnímu Berlínu a přerušili nejprve jen rolemi osnatého drátu spojení mezi oběma částmi města. Pak NDR, tak i Sovětský svaz, tři dny čekali na reakci USA. Nebyla žádná. A tak začal být ohromně rychlým tempem 16. srpna 1961 nahrazován osnatý drát pevnou zdí. Ta se skládala z několika částí. Vlastní zeď stála pár metrů od hranice a skládala se z betonových, asi 3,6 metrů vysokých panelů ve tvaru nepravidelného a převráceného písmene T. Přilehlý pozemek až k hranici ze západním Německem, tedy patřící ještě NDR, udržovali pravidelné a neustálé hlídky v čistotě, a dostávali se tam ocelovými dveřmi, které byly vybudované v té zdi. Za zdí se pak nacházelo široké pásmo, skládající se z různých i protitankových zátarasů. Za tímto širokým, byť nepravidelným pásem, stál další plot, tentokrát je kovový, drátěný, a za něj se již nesmělo. Stále hovořím nyní o území NDR, teda území východního Berlína. Všechny domy, na, ve východním Berlíně v blízkosti byly strženy a obyvatelům byly přiděleny nové byty a na místo těch domů zde vyrostly vysoké vojenské pozorovatelny z betonu, to proto, aby odvolali střelbě. V konečné podobě měla zeď délku 165 kilometrů. Z toho byla 45 kilometrů na hranici v Berlíně, a 120 kilometrů zdi bylo na hranici mezi západním Berlínem a Braniborskem, které bylo součástí NDR. V roce 1963 se na tuto zeď přijel podívat i prezident Kennedy a při této příležitosti prohlásil onu památnou větu Ich bin ein Berliner, jsem Berlíňan. Samozřejmě, že touto větou dal najevo, že v rámci studené války neochvějně stojí za rozděleným městem a podporuje konfrontační politiku. A to by ještě nebylo to nejhorší, co politika Spojených států podporovala. Podívám se na další záležitost, která se probíla na celém světě a mohla vyústit celosvětový válečný konflikt. Podívám se na invazi v zátoce sviní, kterou spunktovala CIA za prezidenta GFK. Byla to neúspěšná vojenská operace, stoprocentně pod taktovkou CIA, která použila již delší dobu známou, ale dodnes velmi často používanou taktiku útoku pod cizí vlajkou. Celá tato akce byla zcela v režii administrativy USA a také ji celou platili, tedy Spojené státy. Měla jediný cíl – svrhnout lidovou vládu Fidela Castra na Kubě. Šlo o to, aby tento nádherný ostrov, cíl deseti tisíců rekreantů, opět patřil a vydělával nikoliv pro braho na Kubě, ale pro několik oligarchů, kteří by z krásné přírody a hlavně nádherného moře vydělávali pro sebe a pro administrativu USA. Bylo nejvíc žádoucí, aby zanikl socialistický stát jen pár desítek kilometrů před moře od Spojených států. Tato operace v zátoce sviní proběhla jen necelé tři měsíce poté, co se John Fitzgerald Kennedy stal prezidentem v dubnu roku, teda v dubnu roku 61. Pravdou je, že celá akce byla vypracovaná ještě za působení předešlého prezidenta Eisenhowera, který ji odstartoval a poskytl na to peníze z rozpočtu, ale zároveň je dalším faktem, že Kennedy ji mohl jedním škrtem peraz zastavit a to neudělal, naopak ji podepsal, opět i on, takže je i za invazí v zátoce sviní plně odpovědný. A proč vůbec k tomu došlo? Podívejme se trošičku do historie, abychom tomu rozuměli. O Kubu usilovali spojené státy dlouhodobě. A největší zájem o tento ostrov vznikl po španělsko-americké válce v roce 1898. Američané vyhráli a Španělé o Kubu přišli. A tehdy ještě nenapadlo americkou administrativu, že by mohli Kubu začlenit do své unie podobně jako Havaj, později. A proto ustanovili na ostrově Kubě Kub, svou loutku prezidenta Batistu. A americké korporace začaly Kubu nesmírně drancovat. Od zemědělských produktů, ať už se jednalo o jednu z nejkvalitnějších cukrových na světě, přes skvělé ovoce, až po výstavbu luxusních hotelů na nejkrásnějším pobřeží pro rekreaci nejbohatší vrstvy američanů. Například kvůli výstavě dalších a dalších vysoce výdělečných hotelů byli místní lidé vyháněni, jejich obydlí bourána a nikomu nezáleželo na jejich dalších osudech. Stejně tak byly na Kubě likvidovány chody chovy skvělých koní. Tedy nikoli v tyto chovy, ty tam zůstali. ale místní lidé, kteří je po generace provozovali, ti byli opět nahrazeni vlastníky novými, kteří to skoupili a to americkými korporacemi. Není divu, že se to kubáncům nelíbilo a za Batistova režimu docházelo k mnoha bouřím a ty byli tvrdě a krutě potlačené. A pak přišla kubánská revoluce a Fidel Castro, který Batistu vyhnal a začal vládnout pro lidově. Nebudu se o té kubánské revoluci příliš rozhovořovat, protože to je na dlouho a máme tady jiný cyklus. Povím jenom to, že Castro začal na Kubě praktikovat socialismus a přimkl se těsně k Sovětskému svazu a vůbec socialistickému táboru jako cel. A to Američanům strašně vadilo. Zaplatili dokonce mnoho atentátníků. Vždyť na Fidela Castra bylo celkem na 60 pokusů o atentát, ale jeho ochranka jej vždycky dokázala ochránit, takže ani jeden z nich úspěšný nebyl. A proto se americká administrativa za řízení CIA rozhodla, že sebere množství kubánských úprchlíků, kteří žili především v okolí Miami a od jara roku 1960 je pečlivě cvičila na invazi. CIA přitom vycházela ze svých poznatků, které tvrdili, že jakmile se vojensky vystoupí proti režimu Fidela Castra, přidá se k útočníkům všechen lid a vznikne všelidové povstání proti Castrovi a jeho moci. CIA však věděla, že na Kubánce příliš spolech není a proto již v srpnu roku 1960 byli vytipováni dobrovolníci i z Latinské Ameriky. Ti spolu s Kubánci byli zařazeni do invazní brigády. Ta mimochodem nesla označení 2506. Takže se tam vůbec neobjevilo žádný název, kde to maj bylo to kódové číslo 2506. Jako místo vylodění bylo vybráno město Trinidad. Tyto jednotky dobrovolníků pak prošly testem připravenosti v listopadu 1960. Když je americká administrativa vyslala spolu se svými mariňáky potlačit lidové povstání proti nadvládě USA do Guatemaly, kde fakticky začala probíhat občanská válka. Chtěli zjistit, jak se Kubánci osvědčí. A kubánští zabijáci se tam nadmíru osvědčili. Když v lednu 1961 byl inaugurován Kennedy a byl seznámen s akcí invaze na Kubu, stavil se k celé operaci skepticky, ale nechali ji běžet. A nezastavili ji. A agenti CIA pracovali na plné pecky. A tak zjistili, že u Trinidadu bylo moc kubánských sil. A tak v řeznu roku 1961 byla vybrána jako cíl vylodění právě zátoka sviní na jižním pobřeží Kuby. Hlavním místem vylodění byla pláž s názvem Pláža Chiron, který se nachází v, u, u ústí zálivu. Jednalo se o velmi těžko překonatelný terén plný bahna. Bylo Vy to vybráno proto, že si a jej doufala, že právě odlehlost místa a tento těžký terén zamezí nebo alespoň velmi stíží přísun kubánských ozbrojených sil. A opět se si a jej střelila do nohy tímto rozhodnutím. Ona totiž již dlouho na Kubě vychovávala a sakra dobře platila pátou kolonu, která se k invazním jednotkám měla přidat a tím strhnout lid k povstání proti vládě. Jenže tyto gerilové jednotky placené spojenými státy z kubánských pátých kolon byly schované v horáckých základnách více než 100 kilometrů od místa vylodění na pláži Chiron. Kej, Nakonec sám určil den vylodění, a to na 17. dubna. Předvečer invaze podniklo americké letectvo bez vyhlášení války nebo jiné diplomatické akce nálety na klíčová kubánská místa, především na letiště a přístavy, a zároveň letectvo bombardovalo i železnici a silnice. Aby stížilo možnost přepravy posil. Samozřejmě, že celé invazi předcházela dlouhodobá propagandistická příprava. Ale u Kubánců, jak později agenti i administrativa USA zjistila, to jaksi nepadlo na úrovnou, úrodnou půdu. Jako první se v noci ze 16. na 17. dubna vylodili příslušníci obojživelné jednotky. Ta se měla pod vodou nepozorovaně přiblížit ke břehu a vytvořit předností. Jenomže k jejich velkému překvapení zde na čekala ozbrojená hlídka, která ty útočníky v těch e, Akvalunzích e, dýchacích přístrojích zahnala zpět do moře. Takže se museli dostat na jiné místo, ale to jaksi nenašli. A tak se po vystoupení na bahnitý břeh prodírali. Od ničeho k ničemu. Zkrátka, zabloudili. Problém by měla i druhá invazní skupina. U níž se několik člunů narazilo na skály těsně pod ladinou a potopili se i s celou výzbrojí a výstrojí. Jen třetí skupině se podařilo obsadit blízkou vesnici a tamní malé venkovské letiště. Později se obsazení pobřeží podařilo i ostatním skupinám. Takže následujícího rána byly všechny pláže dobyty, obsazeny a následovalo vyloďování těžké americké techniky. Při této akci však bylo nedostatečné letecké krytí a tak invazní brigáda přišla o loď vezoucí zdravotnické vybavení a byla poškozena i komunikační technika. Kubánci v následném boji potopili další dvě transportní lodě. Jednak jedna byla tankerem a vežla veškeré palivo a druhá byla lodí muniční a obě tyto lodi byly citelné ztráty pro američany, tedy pro kubánce, který se vyrodili. K místu vylodění se začaly stahovat kubánské ozbrojené síly v čele se samotným Fidelem Kastrem, který se osobně ujal velení. Ještě téhož ne kubánci zaútočili, ale byli odraženi. Jenomže invazním jednotkám docházelo střelivo. Žádná další muliční loď se neobjevila a tak se museli invazní jednotky stáhnout. Jejich osud pak byl spečetěn v noci na 19. dubna. To, když byly sestřeleny nebo před kubánským letectvem uletěla americká letadla a jednotky zůstaly naprosto bez leteckého krytí. Protože veškerá letadla, která měla Kuba k dispozici, a byly to sovětské migy, tak se dostala do vzduchu a začala útočit na ty americké doprovodné letadla, která měla krýt ze vzduchu ty zásobovací lodě. No a jo, jenomže ty zásobovací americké čluny, vezoucí mimo jiné i tolik potřebné střelivo, bez letadel byly pro Kubánce jen cílem jako na střelnici. A tak se jejich velitelé odmítli přiblížit ke břehu dokud nebudou mít silné letecké křití a ke břehu, že jinak ani nepřijedou. Po celou tuto noc kubánské ozbrojené síly bez ustání útočili a jedno invazní uskupení padalo za druhým. Během dopoledne padla poslední bašta odboru, odporu vesnice Chirón. Ti, kdo z kubánských kontrarevolucionářů, naverbovaných americkou CIA, přežili, pokusili se uprchnout a schovat se v neprostupném terénu Bažin, a skutečně se některým později podařilo dostat se zpět do USA, ale většina z kubánců řad amerických invazních jednotek padla do zajetí. Celkem bylo v této bitvě zabilo 118 vojáků z invazních jednotek. A přes 1200 jich bylo zajato a souzeno. Kubánci ztratili 176 mužů a dalších přibližně 4000 jich bylo zraněno. Až byli zajatci většinou odsouzeni k dlouholetým vězením, ani jeden z nich nedostal trest smrti. Nakonec je Fidel Castro vyměnil za potraviny a hlavně léky, kterých bylo na Kubě velmi málo. Musíme si uvědomit, že i hned po nástupu Fidela Castra k moci Spojené státy vyhlásili na Kubu tvrdé obchodní embargo a nepustili k ostrovu ani lodě zemí, kterým do nějakého amerického embargo nic nebylo a tyto země chtěli s Kubou jenom normálně obchodovat. Tato operace však znamenala pro Spojené státy a především pro prezidenta Kennedyho ohromnou mezinárodní ostudu. A USA a prezident Kennedy především ztratil mnoho příznivců nejen ve světě, ale i v samotných Spojených státech. Navíc tato nepovedená akce CIA a Spojených států vedla k velkému zblížení Kuby se Sovětským svazem. Tedy se stalo právě to, čemu chtěla CIA a Kennedy zabránit. Situace se nesmírně vyhrotila. Což vedlo později ke známé karibské krizi. Ale ještě dříve, než se podívám na zmiňovanou karibskou krizi, vrátím se ještě k prezidentu Kennedy. V době útoku v zápoce svíní se USA mohutně vměšovaly do vnitřních záležitostí zemí v Latinské Americe i v Asii. Tam se zejména jednalo o Laos a Vietnam. Obě tyto země totiž směřovaly k socialistickému zřízení a to nemohly Spojené státy ponechat bez povšimnutí. Zátoka svíní USA nevyšla. V Berlíně se postavila zeď, o tom jsem mluvil minule, a navíc se Sovětský svaz ústí svého tehdejšího generálního tajemníka komunistické strany Sovětského svazu Hruščova postavila proti ozbrojování německých sil a Sovětský svaz prosazoval snahu o odzbrojení. SSSR poté projevil snahu sjednotit Berlín s poukazem na to, že ani Sovětský svaz nemá na území západních států žádnou svou enklávu a že by měl být Berlin sjednocen pod sovětskou zprávou. Logiku to mělo, to nelze popřít. Kennedy to řešil tím, že přijel do Moskvy a při svém tamnějším televizním projevu 25. července 1961 se striktně postavil za existenci západního Berlina s výhrůžkou že jej USA budou případně bránit i vojensky. Tehdy určité síly v Sovětském svazu, byli to především vojáci, toto prohlášení chápali jako neoficiální vyhlášení války. Jenomže Chruščov byl ale splachovací. Tak ono se již tehdy vědělo, že Nikita Sergejevič Chruščov není kdo v myslitel. Dokonce se objevovaly hlášky, že je pologramotný. Navíc se to vědělo z toho důvodu, že všechny projevy mu musely být napsány. On nebyl schopen si nějaký vypotit ani žádný projev. Všechno mu to připravovala jeho administrativa. Jenomže to, že byl Hrušov hloupý, pologramotný, to určitým silám v Sovětském svazu, především pohrobkům Trockého, protože tam byli a jsou, velmi vyhovovalo a snažili se ty pohrobci Trockého Hruščova řídit, stejně jako jejich protipol politického spektra Deep State Kennedyho. Zkrátka, Hruščov byl hlupák a nedošlo mu, co vlastně Kennedy ohledně Berlína vzkazuje. Musíme si obět uvědomit, že ani Kennedy nebyl svatoušek, ale kandidát do dosazení Deep State. Ostatně všichni kandidáti od první světové války byli dosaženi, dosazeni těmito lidmi pozadí bez ohledu Zdali to byli kandidáti demokratické strany nebo republikány. Vždycky to bylo to zopakuju schválně, vybraný člověk Deep State, nebo chcete-li dnešní terminologii NVO. A ještě jeden důležitý, velice důležitý aspekt musím mít na zřeteli. Od první velké války byl nejvíce rozhodujícím faktorem v USA vojensko-průmyslový komplex. Však také obchod se zbraněmi byl v USA poléta tím největším obchodním artiklem, a v podstatě je dosud, i když je na druhém až třetím místě. Proto museli USA od konce války, tedy druhé války, neustále někde válčit, aby se tomuto komplexu hýbali kšefty. A bylo naprosto lho stejné, kdo z rovinka seděl v bílém domě. A navíc, od stejné doby se američtí oligarchové doslova, doslova opájeli představou, co vše by mohli mít z nesmírného nerostného bohatství Sovětského svazu, kolik by tomu mohli vytěžit a okolik by mohli zbohatnout. A proto nutili své představené, tedy dosazené, do neustálého střetu ve snaze zničit a ovládnout tuto ohromnou a nesmírně bohatou zemi. Zároveň se ale americká administrativa snažila přiblížit se k hranicím se Sovětským svazem co nejblíže aby mohly být provokace co nejúžinější. Vidíme to konec konců i dnes, až do dnes. Ale o tom, proč vlastně vznikla velice nebezpečná karibská krize a jak se řešila, tak to si povíme opět až příští neděli, protože nemá smysl teď o tom začít hovořit, protože se nám blíží konec relace. A ta karibská krize, vážení, už tehdy politologové prohlašovali, že svět byl několik vteřin před jadernou katastrofou. A tak si příští týden o této karibské krizi nebo karibské krizi povíme něco víc.